Dobrý večer, Kali. Jste s jedním z porotců The Voice Československo 2019. Jaké to je sedět zády k soutěžícím a nevidět je? Tak je to, jakože člověk si, aspoň já jsem si vždycky spravil mienku o člověku, keď jsem se na něho pozeral. Tunak to hodnotíme podle hlasu a já si například stávám strašně na tom, že aký ten člověk na mě spraví dojem, protože není všechno o tom hlase, aspoň je u mě. U mě je to o tom, že či je ten člověk pokorný, či se drží nohami na zemi a tak ďalej. A bylo to velmi zvláštné, ale tím, že je to súťaž, kde tých hlasov je strašně veľa vynikajících, tak to bylo aj zaujímavé, že vidět najprv hlas, člověk si urobí nějaký imaginárny obraz, jak vyzerá ten člověk a teraz sa otočím a je tam někdo úplně jiný. Takže bylo to zaujímavé. A vy jako rapper inklinujete ke svému žánru, nebo vám je to úplně jedno, kdo co se soutěžících zaspívají? Je mi to úplně jedno, protože moja tvorba je v podstatě postavená na tom, že spájam ten rapový žáner do různých hudieb. To znamená, že mám pesničky, které mají country nádych, rockový nádych, já robím velmi veľa latinskoamerických věcí. Čiže nejsem úplně v té škatulke klasického undergroundového hip-hopu, rapu, ale idem na všetky smery. Som veľký fanúšik Kabatov, som veľký fanúšik Queen, Michael Jackson, Metallica, čiže to, čo počúvam, vôbec nekorešponduje s tým, čo robím. Takže vôbec som nevyberal podľa toho, či je to hip-hopová vec. Dobrý večer. Jdeme doleva. Tady na mě, prosím.